Krásný den, já vás zdravím u nového videoreceptu a dneska to bude recept na roh nepečený dort, který je plný ořechů, krásně krémový a myslím si, že pokud máte rádi takovýhle kakaový čokoládový věci, tak vám bude moc chutnat. Recept vznikl ve spolupráci s DM Drogerii, z jejich výrobků značky DM Bio a můžeme se pomalu pustit na to. Jako první krok je potřeba 2 až 3 hodiny předtím, než začnete dělat ostatní věci, si namočit kešu oříšky. Celý ten pytel 300 gramový jsem namočila do studené vody, klidně to můžete nechat i přes noc, jak máte čas. Připravíme si menší dortovou formu, vždycky do toho dna si skřípnu pečící papír, aby se mi to pak lépe z toho sundávalo a můžete to takhle ostřihnout, jinak ty stěny a tak, ty už jsem pak ničím nevymázávala, to už pak stačí jenom obět nožem. Můžeme se pustit do samotného korpusu. Do mixéru si nasypeme lískové oříšky a rozmixujeme je najemno na takovou mouku. K těm potom přidáme špetku soli, klidně trošku větší špetku vanilky, velkou lžíci kaká a datle. I když jsou ty datle vypeckované, tak jsem vždycky každou zmáčkla, abych zkontrolovala, že v ní náhodou pecka nezůstala, abych zbytečně mi to v tom neudělalo nějakou neplechu, ale byly všechny bez pecek, takže to byla jenom taková kontrola. Přidávám ještě 3 lžíce vody, pokud byste neměli výkonný mixer, tak je lepší si ty datle dopředu třeba na půl hodinky nebo na pár minut do horké vody namočit. Teď jsem to asi minutu mixovala, aby to vytvořilo takovou lepkavou hmotu, aby se všechny ty ingredience propojily. A teďka to stačí už jenom z toho mixéru vyndat a natlačit to do té dortové formy. Můžete pak třeba pomocí špejle nebo nože zkontrolovat, jestli je to ve všech místech podobně vysoké. Takhle připravený korpus si odložíme někam stranou, můžete ho dát i do ledničky, ale není to důležitý a pustíme se teďka na přípravu krému. Všechny ty namočené kešu oříšky si přendáme do mixéru, přidáme opět špetku soli, vanilku, citronovou šťávu a osladíme agáve syrupem. Můžete použít i jiný syrup, ale ten agáve ze zkušenosti podle mě nejlíp tuhne v těch dezertech. A nakonec to zalijeme kokosovým olejem. Doporučuji si ho rozehřát, buď to přesně tu naměřenou dávku, anebo celou sklenici ponořit na chvíli do teplé vody a ono to velmi rychle povolí, nebo můžete to dát třeba i na chvíli natopení. A on už pak je takhle krásně tekutý, pomůže vám to lépe rozmixovat, než kdyby byl v tom pevném skupenství. Takže mixujeme na úplně hladký krém, polovinu z něj potom odebereme, a druhou polovinu obarvíme lžící kaká. Potom si vezmeme oba dva krémy, světlý i tmavý, korpus, co jsme si už připravili, a ty krémy tam různě na střídačku vrstvíme. Můžete to udělat úplně podle sebe, já jsem tak zhruba střídala ty barvy, aby byly různě navrstvený a pak v tom kroji to vypadalo tak nějak pomíchaně. Pak je důležité tu formu vzít a párkrát s ní bouchnout o pracovní plochu, to zrovna nešlo nějak hezky natočit, ale aby se vám vytvořila jednolitá ta vrstva vrchní a aby vymizely bublinky. Pak jsem vzala ještě špejly a tak různě křížem krážem jsem to propojila ty barvy, aby to vypadalo právě hezky na tom řezu. Klidně s tím pak znova zabouchit, ať se ten krém hezky rozlije. Takhle připravený dort si dáme alespoň na hodinu do mrazáku. Mezitím si můžeme připravit i čokoládu, kterou to budeme polívat, a to tak, že si rozpustíme kokosový olej, kešu pomazánku, můžeme přidat i špetku vanilky a soli a taky přidáme vrchovatou lžíci kaká. Celý to rozpustíme, je to vlastně daný na vodní lázni, takže pod tím je hrnec s vařící vodou do úplně tekutý konzistence. Ještě pokud máte rádi sladší věci, tak to můžete přisladit, zase trošku agávy, stačí třeba 2 lžíce, protože je to sladké po té kešu pomazánce. A zhruba polovinu té čokolády liju na ten vychlazený korpus.
Bez zbytku ty čokolády obalím lískový oříšky, stačí pár hrstí, který použijem na ozdobu. Myslím si, že i třeba s čerstvým ovocem v létě to bude skvělý, ale protože to máme tentokrát spíš takový čokoládový, tak právě navrch udělám ještě takovýhle oříšky v čokoládě. Rozhodla jsem se, že je dám jenom takhle po obvodu. A abych to trošku rozzářila, nebylo to celý takový tmavý, tak jsem navrch ještě dala pár těch lískových oříšků posekaných na půlku anebo i na takový drobnější část. Ono to docela ten dort rozsvítilo. Takhle hotový dort dejte ještě alespoň na tu hodinu do mrazáku a může tam být i díl. Pokud ho nesníte celý najednou, tak v tom mrazáku se mu nic nestane. Furt bude hnedka po vytažení nebo do pár minut měkký na jedení a má úplně ideální konzistenci. Tak já doufám, že se vám recept líbil, že ho vyzkoušíte, že třeba s ním někomu uděláte radost na narozeniny. Budu se těšit příště, mějte se krásně a ahoj!